letadlová loď námořnictva Spojených států odpočívá na dně Karibského moře. V korejské i vietnamské válce byla obávanou lodí. Je to skutečná legenda. A teď tento zrezivělý veterán čeká na své potopení do hlubin. Tady dole to je nebezpečné. Když se něco nepodaří, můžete se nehezky zranit. Nechceme tu žádnou nehodu, protože takové nehody zabíjejí. Z obřího plavidla byl vytvořen největší umělý útes na světě. Potopení letadlové lodi v neděli ve 20 hodin na CS History.